Takže ahoj, já vás vítám tady u nové hry a je to My Animal Hospital. Je to kůň. Tak, co tu máme? Tak. Přemýšlím. Velké otevírání. Tak dáme si to celý. Aha. To je tutoriál, nebo co to je? A ah, tady můžu spát, to nechci. Dobrý den. Well, have you been here before? I don't have an appointment, but my baby's acting so strangely this morning. You seem to be in pretty good shape. Jo, že se její králík chová nějak divně. Tak se na něj podíváme. Má problém s jedením. Prý. Jo, tak to bude mít asi ty zuby. Zase přerostlý. Take it easy for a little while, and in a few days, you'll be as good as new. Jo. 94 korun. Jsme si vydělali. Tak a teď si jdu nakoupit. A kde si můžu něco? Koupit? Si chci nakoupit? No jo, jasně, tady. Tak a potřebujem... SMS nikdo. Tak. Koupím si toto. Toto a toto. Ještě můžu, dobře. Toto. Ještě můžu furt. Dobře. Ah, jak to tady mám hnedka zaplněný. Pojď si dát... svačinu. So yummy and so light. Dobře, tak. Zdřímnem si na... hoďku. Now it's really time to get some sleep. Tomorrow morning will come soon enough. Dáváme. Co je, kdo je? Můžu se tady to přečíst, hele.
Tak třeba něco o kočkách. Aha, nemám žádnou. To je zvonek. Já tu mám zvonek doma. Nikdo nechce přijít. Ah. Tak, vítejte. Hello, I'm here. Well, hi. Please come in. What can I do for you? Hello. Can you help me, please? I don't know what's wrong with him. So just stay calm. Nothing bad is going to happen. Jo, že se má ten králík uklidnit, že se nic nestane. Tak mu změříme teplotu. Hele, já tu mám váhu. Nic. Podíváme se ti do pusy, jestli nemá něco se zubama třeba. Nic. Poslechneme si srdce. Že je to slabý. Bití jeho srdce. Zajímavé, tak toho bych si tu radši nechala. Tak ještě se podívám takhle. Tak to bude mít něco se srdcem. You need to stay here a few more days. I need to remember to buy feed for you. Jo, musíme koupit jídlo. Tak, koupíme mu teda to jídlo. Pro králíky. Třeba super prémiový. Ne, koupím zatím normální. Kdo je? Kdo je? Cože, zítra? To je snad sranda, ne? Koupím si teda to prémiový. Expresní, jasně. No. No to jsme rádi, že to přinesou dneska. Vy chcete týrat hlady? No. Už jsou tady. Za příplatek. Hello. Dobrý den, vy jste kdo jste, co jste? Králíka mi vezete. Welcome to my animal hospital. Hello, doctor. My pet is not feeling well at all. Then we'll just see. Tak se podíváme, co mu je. Tak si ho nejdřív svážíme. Jo, má na dva, tak pojď. Se na tebe podívám.
má něco s packama. Si prohmatám tvoji packu. Jo. See, má bolavý packu. It didn't hurt at all, did it? Now you have to stay here for a little while. Jídlo nepotřebuje. Za to já potřebuju jídlo. Dám si oběd. A cože byste mi to už donesli? A jo, oni mi to vlastně už donesli. Zajímavé. Jsou čtyři. So, they've all been fed. Now it's my turn. Pět večer. Přijde ještě někdo? A ah, dobrý den. Hello. Ring ring. Tady zvoní, zvoní. Hello. Can I help you? I don't have an appointment, but my little pet acted so oddly this morning. Just be calm. You'll be fine. Že králík se chová nějak divně, tak pojď, tak si tě prohlídnu. Aha, má něco v uchu, tak pojď podívat se ti ještě do ucha. Nějaký malý černý potvory tam jsou prej. Ne? Tak to bude toto. Že to jsou prý pavoukovci. Take it easy for a little while, and in a few days you'll be as good as new. 43. Speciální servis, jak když je prohlídnu i navíc, tak to já budu dělat všechno. Tak si trošku přivydělám. 7, už asi nikdo nepřijde, ne? Vitamins, minerals, trace elements, and it still tastes good. Co je, kdo je? Well, you're eating me out of house and home. Jo, tak se už asi půjdem spát, ne?
Co je reputace? Žádná. Tak jo, už pojď spát. Už je 8. Oh yes, I still have to set the alarm clock. Tu jo, jak to letí. To je, kdo je? Mají hlad. Asi expresní dodávku. To přijde, já vím. If all the animals eat as much as you, my stockroom would have to be twice the size. So look here, that'll do you good. Ona si stěžuje, že kdyby každý zvíře jedlo jako on, že by musela dvojnásobit zásoby. It smelled better here, that's for sure. Tady jdu uklidit. Now, let me just have a look at you. I could eat a little something. Což je jídlo. Jako já, že jsem hladová. Tak pojď, prosím tě. Dej si tady oběd. Oh, not bad at all. Už se tady někdo kvačí. Hello, ring ring. Hello, ring ring. Tak, ještě tady to vyřídíme. Hello, can I help you? I don't have an appointment, but my little pet acted so oddly this morning. Then we'll just see. Nebojte se, já to vyřídím, tak hnedka se na něho podíváme. Tak. Myslím, že by tady nosili sami králíky. Sakra, co koně? A už má zase něco v uchu, tak ukaž. No samozřejmě, že má zase ty ušní problémy. Well now, that wasn't so bad. You can go right back home. Tak, ještě se podíváme na tohle a to ukončím. You are already better from the look of you. Tady bych to ukončila, papa.